To jsem tady zpátky já a i nový video nám otevírá nový možnosti, to znamená, ty máme novýho hosta, nebo novýho jediného prvního hosta. A ten host nám pomůže porazit nějakou chobotnici, ten nás chce prostě zbít a my se pokusíme prostě přežít, aby jsme to prostě vyhráli. Jdem na to. V první řadě si potřebujeme vzít nějaký skin. Já už nějaký skiny mám, ale třeba tenhle ten, to je hodně divný. Tohle, dobře. My chceme tenhle ten. To je můj. Online. A jdeme se připojit. Mám tady hosta teda. Nemáš. Nemám tady hosta prej. Hoste, pozdrav. Ne. Jdeme na to. Jdeme na to. Takže pro ty, co neví, tak hrajeme Gang Beast a naším úkolem je z tohohle akvária, děkuju fakt, hele, děkuju, že se tady vysvětluji. Vlastně akváriu je chobotnice, která se nás snaží vlastně utopit a naším úkolem je tu chobotnici pokud možno vytáhnout a zabít ji, udusit ji, nevím, nějaký zničit. A hlavně to přežít, jo? Ano, ta chobotnice má extrémní sílu a jako je fakt těžký odolat, takže já věřím, že se nám to tady povede. Už je Liza. Tak pojď, dám teďka meč, ty dostaneš naklepáno, pojď, no pojď. Ten tě naklepe jak řízek, chobotniček. Tak to nevím, jsem už taky připálený jak řízek. A ty bys byl taková rybí fileta. Ne, vytáhni mě, Pojď! Díky. Tady, let's go. Já jí naklepu, ona mě drží! Máme meč, dobře. Tak to ne, tak ty jsem praštěla, tak ty budeš. Drží mě! Oh shit! Ne! Ne, tak ty trošku mě vyklepala, no, asi jako. Drží mě! Oh! Nevím, no. To lavičku. Ona nám ukryla židli! Hej, tak to ne. Tak to ne. To sposrala. Ne! Drží mi. Pod vodou, ale to je pěkně na hovno. Rádi dřív pod vodou, no. Ale počkej, ale... Oh shit, ne! Ne, prosím! Držím plav! Já furt žiju! My to dokážeme, my ji porazíme. Já nevěřím. A jsem mrtvý. Musíme jí prostě nějak, nevím, vzít lavičky, nějak se spojit, zatížit to, aby ta chobotnice nás nemohla vytáhnout zpátky do akvária. Přesně. A musíme vydržet do konce. Tohle kolo bych teďka dal, že se schováme. Zkusíme to. Tak schválně. No, si vezmeme lavičku a zkusíme postavit nějaký přístřešek, jdu na to. A to tě chci vidět, tak postavím nějaký tady drohu bych to asi dal. Jo, dáme semka. Easy, kámo, máme stěnu, ty zdi. Stěnu domů jsem chtěl říct. No ta lavička je tak těžká, že já... Jo, mám moc nevydržela. Ale já už jsem krytej. Pohodě, já už jsem krytej. Ty jsi dobře krytej, ty vole. Můžeš to hodit na mě, jestli chceš. Já nemůžu, ale ty to silnej. Sice vypadám jako zápasník, ale jsem slabý prostě. Ne! Chobotnice už dělá nátlaky, třeba. Hej, počkej, tady máš chytit toho rámu těch dveří. Čím se? Já jsem umřel. Je debil. Dívej. Teď jsem krytej, jak v pohodě úplně. No, teda krytej. No jo, no, uvidíme. Počkej. Myslím si, že mám špatný tlačítko. Je to tam, easy. Teď jsem jo, tak to, vezmu tu lavičku a ty pofrčíš, sleduj. Hele, ona mi to ještě na mě to položilo ten... Já nemůžu se zvednout s tou lavičkou, dobrý, už ji držím. No! Ne! Zase takový držkopán. Zvedni tu lavičku, jo, je to tam, kámo. Musíme odnést. Ta lavička nás vlastně teďka kryje, teď jsme v pohodě. To nevím. Kámo, zkusme takhle držet, pojď. Ne, on nám ji bere! Ty jsi... Ne, ty jsi tam ve vodě. Dobrý, v pohodě, mě to naklo, já jsem nemohl pomoct, sorry. Ne, počkej! Ty půjdeš, ty chobotnice. To se máš jak pytlíkem, vole, bombo. Hej, počkej, to musíme, kámo. Teď je venku, Já ti říkám, že my to dokážeme. Čekaj, já se můžu lehnout, jak to dělá. Čekaj, ne! Ty jsi přežil. Ty jsi mě vydal na pospas té chobotnice úplně. Ale já jsem tě chtěl vzít a odníst, protože ta chobotnice tam letěla už. Ne. A ona je navigovaná, za to já nemůžu. Jo, navigovaná na torpédu, víš co? Já už ti věděl, jak po nás letěla, co jsem měl dělat. Ale abych možná myslel, takže jí tam nahážem ty lavičky, třeba se utopí. OK, zajímavý nápad. Tak mi pojď pomoct. Jak ti to jde?
Mě taky ne, počkej. Tak jestli tam ukazuje kurzor té myše, nebo ne? Ne. Tak proč ho tam mám, WTF? To je jedno. Kam jdu, kámo, on je úplně levej, ten můj panák. Pojď ho tam. Easy. Ano, to je lavička. Ona ještě nespadla, takže to takhle necháme to takový. To dáš obrana. Já tohle patamat. Patamat, kutilství, to je normálně. Zhodni to, tak, a na 3. Raz, dva. Raz, dva, kam běžíš? Jsi sice žralok, ale už plavat. Vypadni! Ty mě utopíš! Já tě nemůžu vytáhnout, počkej. Co se dělá? Vytáhni, já se topím! Ne, ty mě utopíš! Ty jsi debil! Já to neumím, sorry. Ona nám vzala lavičku. Jak chci vylézt, co dělá? Počkej, už vím. Ne, nevím. Počkej, tak co je? Hey, what the hell? Teď vás naučím triček, jo? Když dáte. Počkej, já si dělám triky, vlastně kam letíš. Pojď ji chytit, Jo, tak máme šanci. Ona vyhodila tu lavičku. Hej, pojď, chytneme jí. Ona nám vrátila lavičku. Podle mě- What? Ne, to bylo tady. Aha, byla já tady. si nám ji dal zpátky. Taky no. Co děláš? Chytí. Já mu ukážu triky, podívej se. Dáš jakoby kop a mezerník a kámo lítáš. Dáš stojku. Hej, kam jdeš? Počkej. Já ne, on mě, Hej, vrať on se mě vypl. zpátky! Já ne, Já ti pomůžu. Ne, ne, ne. Ona mě vyhodila ven. Ne, počkej, dobrý, jsem tu. Jsi v pohodě? Jsem v pohodě, umělý dýchání. Ne, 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 vlastně- se odnáší. Počkej, já nemůžu ale ti vůbec pomoct. Jak se můžu utopit, když jsem žralok, který má dýchací masku? A jo, kámo, to už bude smysl. Ne, pojď, Viděl jsi to? tady, ve vodě, Viděl jsi mě? já se utopím. Já tě zachráním. Já jsem noklej, já to Jsi? nedoplavu. Oh shit, Já ne. byl tam v té druhé vodě, a byl jsem tam noklej. Já jsem tě neviděl vůbec. Teď to uděláme takhle, pojď sem dolů rovno. Natočím se, já ti udělám takový triček, zase další. Čup, Se vás nepovedlo, počkej. Ještě jednou. Wow. My tady furt píče nějaký skamer, kámo, prostě. ale breakdance, čum, počkej. Chicken wing, co to je? What? Počkej, ale Tady, tady bráchu. tak, já dojdu pro tuhle stůl, a ona už leze. Já ti osvobodím bráchu, počkej. A tady je zavřený ve sklenici nějaký. Já jsem chtěl, ježiš, neho, debila, to má domácí vězení. Já jsem chtěl, Tak, čum, jeden se chytí z lavičky, no. A druhý. pak se chytíš, Jo, pak se chytíš Další mě, lavičky, ne? mě se chytíš, já se chytím další lavičky. Ok, tak to bude, to je dobrý. Takže já se chytím teďka lavičky, počkej. Ano, ale ne, výborně. Díky, že mě držíš za ruku, že mě mlátíš, jsi vlastně úžasný. Co děláš za divný chvaty, co vy to tam děláš? Se lidi tak buď se nás nechává bejt, ty co my se tady mydlíme. Jako jo, no, tak buď se nás docela sede. A mě teď chytit já. Ale kdyby mě tady někdo nebyl, tak by to možná bylo snažší. Takže to jako nemám bejt, nebo co jsi říkal? Hotovo. Máme řetěz. Co děláš? Já tu lavičku si dám nahoru. Hej, co dělám, kámo, on je Můžeš úplně jít nahoru, protože chytce ty lavičky. On je úplně down, WTF, co dělá? Přestaň! Já Puzo! tě držím. Puzo! Puzo! Chytce. No, O, výborně. jsi to úplně, no, prostě mě úplně políbil. Hej, Chytí. co tady, Chytí. vidím tě! No, jsme trošku mrtví, no. Kolik ještě máme pokusů? Málo to vole. Teď mám 8, znamená, že máme nevím. No, matiku. Aha, výborně. 2, 1. Co je psal, počkej. Já vezmu lavičku nahoře na sílu. Hostýly. To znamená, to je nějaký encyklopediář. No to teda. Hej kámo, hlavně máš tu stouprděl, nevědem se sem. To jsem si kámoš, ne? Right, co? Superman, dívej. Ty Supermane. Ten skener mi tady píše nějaký CSS. Ty vole, pojď, já se škrtím. Já se škrtím. Já už mám. Nesej. A, ne. Počkej, ty jsem tu mám tě. Jsem zachránil, ne? Jasný, je mi to jasný. Máš přece tam? Co provedl tvůj bratr, kde je v tomhle? Cože? Co provedl ten žralok? No, nevím, je větší než já, má větší zuby, ale má menší rukulíka, takže asi to provedl. A jo, to je ten. Tak jdem tamhle. Já to držím. Já to držím jak motorovku, vidíš? Já to držím na kosu. Vidíš? Vidíš to? Jdem začát. Jděte to skvěle, čekej. Mám mi dát lavičku. Okej. Bože. Já se Okej, šlápnu. můžu, pojď. Tak si pojď, ne? Kdyby tě zvrátil. To je zase taky, to je v pohodě. Já tě budu potom
Ne, ona se dostane. Dělej něco. A prostě to vždycky má tu ze. No ne, tady. Není, ne, ještě nám nedáš, máš čas. Já mu postydnu, tak to mi pošli, co? Jo, to bude to větší El Diablo Šárko než El Pancho. Chytí, mám! Ne! Ne, Já jsem mrtvej. Hej, já mám nápad, teďkon. Se budeme snažit jí chytat, namísto toho, aby jsme se před ní snažili schovávat. OK, ale to nevím, jestli nám úplně vyjde, hele. Ještě ne, nebo co? Medúz. Jo, podívat dovnitř, to je Starbucks, já jdu nahoru. Já chci automaty, já chci gameit! Já chci gamblit! Dejte mi automat. Počkej. Ale už lezu, jdem na ní, pojď. Mě! Nech automaty bejt, máš zaracha, ne! Nebudou trase peníze tady ty blbosti. Trošku... Pojď, mami, ne, mami! Drží. Kamo, hej, ale my jí dáváme. Ne. Ne, tak to ne. Půjď se mě hlavně. Ty držíš mě. Au. Ne, tak to je blbý, to je hodně. Ne, já to vidím. Jsem nahoře, ne, nejsem nahoře. Jsem tady, jo! Ne, díky chobotičko, ona mě zachránila teďku. To je frajer. Ježi. To teda. Já tě budu držet, počkej, nemůžeš. Ne, počkej, nech tu lavičku bejt! To je moje lavička. Plavčík. Jsi v pohodě? Plavčíku. No, jsi se toho vážil. Ale já ne. Jsi umřel? Co? Kámo, já jsem v té vodě byl chviličku. Ty tam to máma vyšlo, vem na ní, kámo. Tam je chytý, já jsem nějaký meč, počkej, tady bude nějaký něco. Jo, já taky. Dívej, parkour. Kážu, já tam vylezu. Pomoc. Les nahoru. Prostě akvária. Já taky, ona mě úplně zamotala. Kde jsi? Já jsem se pustil, ona už šla moc agresivní. Ty úplně spadnu z nebe. My to dokážem, kámo. Ne, kámo, nechci umřít. Teď ne, ale já nemůžu. Já ti nemůžu pomoct. Teď ne. Furt žiju. Pojď sem už. Mě vypla lavička. Semka. Hej, kámo, neumí. Ne. Furt žiju. To kurva. Mě musí vytáhnout, jinak se utopím. Ne. Můžu vlastně hnedka po tobě, takže... Blízko jsme byli, tak blízko. Tady podlezu. No, mám meč tady rovnou, kámo, tam jsem dokonce i rovnej. Mám meč, jsem v pohodě. Jo, to seš, no, chytí. Drží máme loku. Nebo drží na tebe. Ne, já jsem ji držel. Já ho vytáhnu. To je moje. Tak nic, to nemám. Ty mě utopíš. Pust mě. Já tě držím, sorry. Já se držím ty chobotnice, teďko. Vyhodně, prosím, vyhodně. Pomoc! Já se umřu! Já topím, já udusím. Pomoc! Já to nedokážu. To dokážeš, dělej, já tě vytáhnu. Já chci ven, jo, já jsem nahoře. Dej mi ruku. Ne, ale ne! Já to dokážu. Au, jak zkusím hovna. Chytí! Ne. Kámo, ale viděl jsi, co jsi tam dělal? Ne. Kámo, co viděl jsi, co jsi tam chvilku dělal? Ne. Já jsem se takhle držel jednou rukou a druhou rukou jsem se držel ty chobotnice a ona mě napínala jak žvejkačku, ty vole, to bylo epický. Nakopnu tě, ajku. Drží, ježiš, ta neví nic, ta... Bože, ona má mě! Letěl. Chytí. Drží mi, ne, drží mě zase, to je taková svině. Ne. Jsem zpátky, brácho. Já ji držím. Nebo, aspoň se o to snažím po ní líp. Držím mu chobotnici, já ji zmáčím, počkej. Ne, počkej, to je dobrý, to je dobrý. Pojď dolů, rychle dolů. Ne, pušť se, to je moc. Pojď dolů, pojď běžme dolů, dělej, běžme dolů. Tudy, to je to rychlejší asi. Beru si na ní meč. Ne, ona mě, aha, výborně. Kámo, ona si udělá pěsti z toho. Já tě chráním. Ne, drž se, ty se drž hlavně. Ona mě úplně otála, pryč. Já jenom přestírou, že spím. Musím se trošku hejbat. No, asi. Hej, tak ty nepůjde. Je upadl štít! Držím tě, ne, rychle, svině. Co to je moc krátce, kámo? Jak moc, kámo, řekni mi, ty vole, dobrý. Jak jsem to sklonil, jak no. Chytí, mami, pojď sem. Bum. Chytne mi jinde. Ale to úplně vzala.
Hej, tak to je fakt svině. No, teď mě vypla, výborně. Bum. Drží mi. Rybák tady prostě plaval. Tě táneš jak... Ty věci, ona Ne. to bere. No, výborně. Jsem rád, že nás to... Já furt umírám, proč já furt umírám? Tam dám takovou tu písničku, ať je to už. Jo, dej to tam. Já jsem dobrý, já jsem dobrý. Výborně. Já tě sejmu. To co já mám prostě kámo tady dešník a jdu tě se. Ne, puść se. Chytí se ty lavičky. Puść ho a chyťte ty, přitáhni sem. Přitáhni se tu lavičku. Přitáhni se tu lavičku. Já to dokážu. Jo, Mám to. Jo. Kámo, jo. Ne. Ne. Kámo, ne. Já žiju. Tady se schváme, to je ta lavička. Za mnou. No, není to. Za mnou. To je mamelu. Ne, to svině, ne, pomoc. Ne, od mě. Jo, hrozně málo. Kámo, my jí dáme prostě, já ti říkám, že tady v tom videu jí dáme. Počkám, až sem přijde, já tak ho vždycky vytáhnu nahoru potom. Hele, jo, Kant. No výborně, to byl nádherný Kant. Hej, ty jsi tam. Jsem rád, že... Ne. Ne! Pustíš mě, máme loku. What? Viděl jsem ten. Já dělám stojky na chobotnici. Chyť se něčeho. Já se snažím, chyťte ty lavičky. Já nemůžu chytit lavičky. Já držím tu lavičku, už ji držím. My udusíme. A na nás nemůžou chápadla teďka nějaký jiný. Já nevím asi. Jo, já ji musím držet, jinak by se hejbala. Hej, my fakt máme. Prosím. Ne, Chyť tu lavičku. drž se, já držet. Ne, prosím, žiješ. Já jsem živej. Jo. Hej, tak to není vůbec real. Ne. Aha, já ne. Kámo. Tohle ne, kámo, ti říkám, tohle to prostě musíme, ne, já to ne. Kámo, má výhodu všeho, ne, větší, silnější, rychlejší, hnusnější, je všechno, kámo. Hnusnější. Měla čas na růst, nemusela se starat o holky. Hodí to tam. Dobře, jít tak. Obětuje mít na umře. Jakože já umřu, ale to potom prohrajeme, ty chytrej. Já nevím. Ale až umřu, tak je to v prdeli, to jsme prostě prohráli. A jestli nás v tom videu podaří kámo chobotnice, tak jsme docela rumbové. V dalším videu si dáme ty žraloky. Jo, kámo, to je taky zajímavý. Hej, chyť ten, mami, easy kámo, teď už si jenom chytíš chobotnice a jsme v pohodě. Já přidám do běhu. Chytli jsme ji, výborně. To je týmová. Držím ji. Víš tu lavičku? Už ne. Já zkusím chytit tu lavičku, počkej. Ne! Hej, tak to ne. To ne. Ne, kámo, nebudeš utočit, ty svině. Ne! On ti peknal tu ruku, no. Já se utopím, ona tam má chapadlo nade mnou. Prohráli jsme, to oficiálně prohráli. Takže my se s vámi loučíme. Ty vole. Uvidíme se příště u dalšího videa, u další challenge, kdy budeme hantit žraloky a povede se nám ho narvat do toho pitomého kontejneru. Jo. Ne, počkej, stop, dobrý. Jo. No nic, tak já ti děkuju za hru, děkuju, že byli fanoušci pro nás a čus. A děkuji, že jsi přišel a tak se měj, čus. Děkuji, čau.